Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a dnes ve čtvrtek tu mám takové neobvyklé video, jelikož je takové mám tu takové rychlé video ohledně Minecraft Pocket Editionu. No ale je to z důvodu toho, že nám včera Mojang na YouTube channel přidal nové video a je to video Minecraft Pocket Edition trailer 2015. No a já ho tu na svůj channel sdílím a teď bych vám chtěl říct v rychlosti pár vět na minutu, doufám teda. V tomto traileru vidíte, že na Minecraftu Pocket Editionu se začíná opravdu pracovat, to maso s ostatními vývojáři prostě na něm dělají a je to vidět, jsou tam obrovské pokroky. Když to vezmu, když jsem já začínal na verzi 0.5, teď máme verzi 0.13. V začátku ten update vždycky byl jen za 3/4 roku a teď tu máme 0.12, 0.13, byly od sebe pár měsíců, ale byly to obrovské updatey, no a to právě uvidíte v tomto traileru, kde je vidět vlastně propojování toho multiplayeru, prostě ten multiplayer s ostatními hráči, jak už je v tom Pocket Editionu prostě zajímavý, suprový, nové ovládání a hlavně je tam vidět ten Nether, že už tam prostě nemáme Nether reaktor, ale že tam prostě už funguje ten Nether a prostě ten multiplayer, že už ten Pocket Edition se začíná trošku přibližovat více té PC verzi. Začíná to být zajímavé, určitě to je možná z důvodu toho, že vlastně s příchodem nového systému Windows 10 vlastně máme i verzi Minecraftu pro Windows 10, která je vlastně stejná jako Pocket Edition a v budoucnu by tam mělo fungovat nějaké to propojení. Samozřejmě jediný rozdíl, který tam je, tak je tam ovládání, jak je to vlastně totožná verze jak s Pocket Editionem. No a to by bylo asi k těm mojim pár větám všechno, prostě trailer, ve kterém vidíte, že Pocket Edition už začíná za něco stát, už to není takový ten Pocket Edition jak někde před 4 roky, kde to bylo jenom kreativ s pár bloky, ale že už to je fakt ten Minecraft. Jak si myslím, že už ho známe, jak jste ho mohli znát z PC verze před těmi 3-4 roky, přibyl nám tam Redstone, no a já už nechám do sketsu, no a budu rád a budu se těšit na další superové updatey a že ten Pocket Edition se bude vylepšovat, no a tím i servery budou zajímavé, no a další věci. Nicméně Minecraft Pocket Edition trailer 2015. Thank you.